sleduju, jo. You looking. I doing everything. Repráky here, dráty here, kazeťák here, jo. Hej, bacha. Neslav se jak pás! Hele, sleduju, jo. Za rukav! Hele, I'm going, I'm playing. Špinavá, špinavá. Špinavá krásná holka. A mě na kolena dostala. Teď na mě blbě kouká. A to je zakázaný, jo?